Dostal jsem se k vědě během studia na matematicko-fyzikální fakultě, kdy v určité fázi toho studia se ukázalo, že je to asi nejzajímavější, co by mě mohlo jako čekat. V podstatě už předtím jsem nějakým způsobem byl vždycky zvídavý z hlediska nějakých technických věcí, takže to bylo takový přirozený vývoj, bych řekl. Fyzik Martin Kozák se ve svém výzkumu zaměřuje na interakce mezi elektrony a světelnými vlnami, které mohou být využity v elektronové mikroskopii. A ta je velmi důležitou součástí mnoha vědních oborů. Tak my se snažíme vlastně nějakým způsobem ovládat a zároveň měřit nejrychlejší procesy, které se odehrávají v pevných látkách. A používáme k tomu velmi krátké záblesky světla. Když říkám velmi krátké, tak když si představíte vteřinu a rozdělíte ji na miliardu dílků a každý z nich na milion dílků, tak to je přibližně délka toho pulzu. Martin zkoumá mikrosvět, kde pomocí laserových a elektronových impulzů sleduje, jak rychle se odehrávají určité procesy v molekulách a atomech. Vy můžete vytáhnout svůj mobilní telefon a zjistíte, že uvnitř je křemíkový čip a ten křemíkový čip máme ve všech počítačích a má maximální frekvenci, na které je schopen pracovat a ta frekvence je omezená někde v oblasti gigahertz a v podstatě teď je velký tlak na vývoj nových technologií, které by umožnily ty frekvence násobně zvýšit. Takže ta potenciální aplikace je vlastně nový způsob zpracování informace a nějakého počítání, řekněme, výpočetní technika. Přednáší na Karlově univerzitě, kde má také své optické laboratoře. V nich například hledá cestu, jak pomocí mikroskopů natáčet videa elektronů, které se pohybují v čase. Vlastně ta věda dává velkou svobodu. Navíc ta fyzika je hezká v tom, že člověk může něco naplánovat nebo řekněme vymyslet si nějaký experiment, kterým potom ověří tu teorii, že buď platí nebo neplatí, a to právě během toho doktorátu se začalo dařit, takže tam si myslím, že se tak jako lámal chleba.